Věřte nebo ne, ale teď jsme v New Yorku, taky jsme si ho úplně takhle nepředstavovali. Tohle to je Coney Island Brooklyn. Beach v Brooklynu. A vypadá to tady asi jako v Dubaji, akorát tady trošku méně arabáčů. Ale teplo je stejný. Dokonce jsem se koupal v moři dvakrát, ale pokaždé jsem to vydržel jenom 10 sekund, protože voda má asi 8 stupňů. No, to bys řekla, ještě přehání trošku. Takže to no máš prostě chtěl koupat. Takováhle zima. Já jsem se krásně opalovala, hezký spánek na pláži, no luxus. Šárinka, jak se jí tady líbí, zatím jsme tady necelých 24 hodin. Super. Já mám za náma boardwalk, jo, promenáda, tak to mi silně připomíná naše časy letní, když jsme byli pracovat v Americe v Vancouveru. A to prozatím stačí a teď jdeme na Brooklyn Bridge.